Ještě před začátkem tohoto videjka bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teďko dole v popisu videjka, hned nahoře, a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte, a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Daj si Pepsi. Šišik. Vážně dej Pepsi, da? Co ti to přidá? Ano. Tak tahle Pepsi je hodně dobrá. Čus, já jsem Živrejka a dneska další videjko z Minecraftu. Dneska tady mám další videjko z Lucky Bloků se Zdajmorem. O, oh, vyšlo mi to, hej! Lidi, konečně, tady máme Simona, protože Simon konečně odmaturoval. Ahoj! Udělal to na jedničku, tak mi můžete popsat do chatu, hej. No tak, tak, jo. Tak, nečo, tak jak se zadarilo. Přesně tak. Tak, dobré, tak. Takže jednoduše, nicméně, dneska tady máme lidi zase další Lucky Bloky. Dneska tady máme Chroma Lucky Bloky, který úplně to tady nově vyšly. A musím říct, že nevypadají vůbec špatně, takže jsem na to celkem dost zvědavej, co a jak vždy nás toho bude padat. Už jsem tak trošičku koukat, co všeho by z toho bude padat. Je docela zajímavé věci. Simonovi jsem to všechno neříkal, protože on to nechtěl vědět. Přesně tak, já jsem dneska překvapený, dneska po dlhé době Lucky Bloky musím být, ano. Víš, musím být napjatý, musím a vyhrát hlavně. Přesně tak, ano. Ano, jak si povedal. Tak, jak jsem řekl. Ano, takže lidi, jdeme se do toho vrdout, můžeme kouknout třeba Simona, jestli chceš, pojď se kouknout, tam úplně vypadá jako zvláštně, ještě k tomu nějaký mody jsme tam toho dávali, takže budou zajímavý dropy, máte se rozhodnout se těšit, pokud se vám bude velký klip, nezapomeňte hodit like a když tady bude 1000 lajků pro další Lucky Bloky, bude to vážně super a jo, jdeme se o to vrhnout, Simon s tím souhlasí a jdeme na to. Takže počkej, pojď si tady spam point, ať to máš. O, dobrý nápad. Já normálně jsem teraz přišel na to, jak jsem povedal to že vaše, tak no. Já mám normálně, já úplně kedykoliv se to nachádza vo veti, tak já jsem úplně evil, víš, taký řeko. No. Boha. OK, tak dávám. Hero Village. Jako... Co to je? Ne, volá se to Moma Ali Bears, Emerald Light Bear. Moma? No, Moma, no, ale jako zlomí, není to jako Moma, jako ta Moma, ale... Jo, dobře, já už jsem si pár říkal, ty kráso. OK, já mám Arbor. Oh, Vila šťastia. Prosím si. Já jsem zmizel. Maj sa. Já jsem zmizel, Simon. A kam jsi zmizel? A tu si, ty ševra. Žak já tu nejsem. Jako já vidím babu, ja. A tu si. Kurva, ne. Co to vědá, to bude teraz vypípavať. Sakra. Veľa šťastia. Ale dobrý, takže už mám armor, který mi bude dávat ten invisible, hej. No, ďalšie šťastíčko pre Simona, děkujeme. Máš takovýhle štěstí, boha... co to? Čo to je? Simona? Simonko z Aquamarine Boots. Čo to máš? Běž prosím tě sem k tomuhle tomu, běž. To vyzerá jak pele. Jo? Jop, a je to tak chuť. Ale je dobrý, že jako neustále to můžu používat, jo? Hej, Samore. Níže. Ahoj. Aha. Ale jakože... Já mám blast protection na těch botách, takže pohodě. Nej, no to, tak! Tak to mám bejt. Než mi to neuberá, ale... To. OK. Pomoc. Tebe to nejde... Co? Tebe ale nejde, s tvojimi výbušnými srandami. Jsi se bugnul. O! Hej. OK, kolik to má damage? Ne, to máš darček. Já, ja, díky. Jak si s tím? Oj, něco zle. Oj. Děkujem, kamarád. Prej, něco zle. No, tady máš to zle. Já si radši boty nebudem dávat, lebo já si pamětám na minulé Lucky Bloky, tak kdykoliv jsem zomrat, tak mi prostě zmyslí věci, to už nemůže spravit. Jako to, to jako to, nedávej si to. Počkaj. Hele, pomohl jsem ti a tady všichni jsem pozabíjel. Endali? No. Ja, ne. Já si to... Ty máš nukleární bombu! Já si to nehávaš nakonec. Ne. OK, proč mám Pokeball Sword? To nevím, ale... Kolik to má damage? 26.
Je dobrý, že ty věci nejsou zase tak OP, to je fajn. Je, no tak snad nebudu až tak OP. Aha, mačičky! Jo, ukáž, počkej. Jo, škoda, volím, že mi vůbec nepomůžu. Tebe. Já těba. Okej, okay, pokybal to nechytil, tak nevadí. Je! Yeah. Co? Tady, nejsi smrný? Daj si Pepsi! Šišik! Vážně, dej Pepsi, da? Co ti to přidá? Ano. Tak tahle Pepsi je hodně dobrá! Ještě, že jsem ti hodil iba jednu. Počkej, co tu dostávám za kres? Já mám spawn point. Já mám haste a já mám nějaký dobrý jakože... Wow, a oj. Jako vážně, no, jsem dostal dává... jump boost s tím. Ono to dává tak trošku asi všetko. No, to je dobré, tuto Pepsi si nechám nakonec. Amethyst or Apple. Lidi, vidíte tohleto? Aspoň nebude je Simon jedinej. Tak, jsem rád. No, máš Pepsinu? Ne. Cheetos! Mám je Oli. Co je lepšího? Cheetos? Já mám Cheetos, kde je Oli, povedz. Já mám Mountain Dew Electroshock. Ale to asi bude, nepridává to jisté? Ale vůbec nevím, tak schválně zkusíme. Tady mě to nejde vypít. Jo. Nejde mi to vypít. Přidává úplně na to samý, hele. A Cheetos přidává, aby to jisté. OK, čiže to je fajn. To je fajn, že máš a Galaxy botičky máme, ne? Kremic Katana of Kremotion. Dobré, tohle to třeba zrovna jako mu dá nechci, tohle to můžeme rovnou vyhodit. Šup, díky. Kytičky ještě tady ty, díky. Vela výknou, děkujem. Co sakra je tohle? Infinity Mega Tool. Hero's Potion. Co to je? Vůbec nevím, nemám šajna. Čo? Nějaký. Infinity Mega Tool jsem dostal nějaký, nevím vůbec co go. Hej, já dávám vážně všechny na jeden hit. Já mám Strange na 9 minut ještě. No jakože, a já, tak ale ještě máme dokonce Pepsiny, máme všetko, tak... No právě, to jako to bude trošičku zase OP souboje, už to úplně totálně vidím. No tak nakonec věci nebudu, no možná, že to bude na one hit, veš? Ne. Jakože One Punch Man. No je to dost možné. OK, hele, pokračujem dál. Co zase, já mám tady nějaký armorový věci, co to je, wooden botičky, OK, to je zajímavý, wooden boty, a pak tady mám emerald boty, no. To je pěkně zlám, já to nezabiju, já se musím zabít sám. Je, yeah. Hej, nový Mountain Dew. Já se musím na těho portu, mě to neuložil spawn point. Hele, ne, jestli chceš, tady máš další. Přidává to jedno to samý zase. Já mám, pohodě, dík, ale mě to zostalo všetko. Nice, Simone, pojď sem. Já bych chtěl vyzkoušet jednu věcičku hezkou. Já trvám spawn point, počkej. Pojď sem. Prosím, ne. Simon. Pojď sem. Dobré, tak to budu využívat. To je... Ukaž to, jak vyzerá. Takhle. To je smrdící Seira. Jo? To je Seira, co smrdí a on tě zabije na dva hity, jo, Simone. No smrděl, to je jasno z toho on fire, takzvaně. Simon is on fire! Boha, šup, co tady máme, OK, tohleto, dobrý nějaký blok, a mi něco z něho padlo, super. What? Ghosty on mě dal na jeden hit? Tak ten je sympatický teda. No to teda není moc sympatické. Ale tak povedzme si, že nemáme ani armor na sebe, nic teraz ještě nepoužíváme, tak uvidíme, co z toho bude. Jako uvidíme, no, taky nemám ještě nic na sobě. Myslím, že ani nemám celý armor, jakoby ještě pokud... Počkej, já mám celkem dobrý, jak na to. Dobré. OK, toto je dost dobré a chýba mi iba jedna část armoru. Já mám jako celkově všechno, krom toho, jakože nemám jakoby celý ten set, tak vůbec nějaký část jako... Dám dohromady jeden armor, takhle to řeknu. Co to je? Thornstry, Featherfall. Pastel armor? Co zase? OK, dáme tam, hej, schválně, kojna. Já jsem si myslel, že přijmem štěstí, že to asi budou diamanty. Ne. TNTčka. Dneska nám to praje. Dneska máme štěstíčko. Nice, už máme armor. Nice. Ale happy waifu. Ano. Já. Yeah. Tak to otvírat fakt nebudu, já už to vidím, ty TNTčka. Protection 4, blast protection. Okej. Okay. Kahan botičky? Co jsou sakra jako kahan botičky? To máš jakby... Kahanec. Nějaký ohnivý, ne? A já jsem tajně doufal, že mám sír. Dobré, no tak. Dobrý, stáha byla. OK. Lovely. Já zase nemám spawn point. Další pokebalovej meč mám. Už bych sem ani nemusel zomrat tuto. Oj. Prej, nemusel, hned má TNT. Here we go again. Ano,
Ja. No, ovece. A květiny a... Ne, Simon to vyhrál. Nechcem začínat hned to, nech nás to neporte, ale... A ty jsi zase odbuchol. To tak to nakonec si k čemu stavil. Já si tady začínal port, protože mám mi tady čeho všechno hořet, víš. Co se tu predvádzaš. O, co je sakra tuto? Nějakou coinu jsem dostal. Tier 3 Ender Pearl, aha. A Ender Dust... Dusk? Já jsem asi ready. Co to je za armor? Nevím, to... Zlaté? Alebo nezlaté? A ty to... Dáme růžové. WTF? Sympati... Taký tenunký jsem. No právě, takový, taková špageta. Tak. Já, co ještě jsem na sebe... Kahan, ten Kahan je dobrý. Oh, víš ty nohavice najednou, jak se to změnily? To jsou botičky. To je pěkné, to vyzerá dost dobré, handy. Obsidian, nohavice... Dobře. Já mám ještě také to. Já mám ještě také. Ukáž to, pohle. A ještě mám jedny, počkej. Oj, okej, jiná farba. A je dobrý, jak ti to fakt takhle mění, celý tělo. Ale já si jmením Gatě. Aha. Okay. Lucky helmet nějaká, která ti dá 100 armoru. Oh, mám otazník na sobě, hele. Proč mají Gatě jsou vlastně iba torzo? Nevím. Galaxy botičky, toto nechci. Nemám přemýšlím, jestli si mám dát tohleto, když možná to bude lepší než... Jo, to bude lepší, to si dám, ale jak to změnilo? Je to mám průhledné! To by... Počuvaj, to jsou strašně pěkně to vyzerá. Vypadá to fakt dobře, jako ty armory, teda to musím říct. Černu, modru... Pepsi. Pepsi. Počkej, já bych si jaký možná mohl dát tady ten Mountain Dew. Pitch Black si dáme, hej? Můžeš si vybrat do náročnosti modrá, černá, alebo nuke! Jo, tak berem nuke. Proč máš modrou? Já mám dvě a v růžovou. Proč máš dvě? To je fér, boha. To jsem nevěděl vlastně. Boha, tady tohle zabijem tady, vypadni. Tebe tady nechcem. Víš, jak se Simon neportní, hej. Já mám prostě urány, Avela. Máš uránium? K čemu máš uránium, hej? Ne, oj, to tu. Prečo lávu? No dobré, nevadí. No hej, hoď si tady spam point, ať se nemusíme portovat zase pětkrát, víš co. Já si myslím, že se o to můžeme lidi vrhnout, hej. Jdem se o to vrhnout, domů tady dáme si fightík. Spawn point, ano. Ale mě nejde zjezt ani Cheetos, ani Pepsi mi nejde vypít nič. No jo, mě taky ne, protože já mám instant health. No nevadí, tak já si pijem Hero's Potion. Já nemůžu pít nic. Já mám Hero's Potion. Já si myslím, že možná mám takový efekt, že mi to ani nic jako neubere, ty kráso. Uvidíme. Dáme si toto hitni a já jsem ready. Hitni do mě. Tak nic. Tak uvidíme, co to spraví. Tak, můžeme? Jdeme na to. Tak, 3, 2, 1. Simon umřel první, díky moc. Ale ty si ještě nepovedal start. Tak nevadí. Já jsem přežil! Co? Tak teraz už je. Já jsem přežil. A teď... Dobre, co tady dať? Aha, já nemám armor už, ale co tady dať nějaký normální fight? Chtělo by to bez... možná. Ale já už nemám ani... Mně se stalo nič v podstatě. A ti to něco uberá? Jo. Aha, dobré, tak to se něco aj stane. Tu máš lepší meč, jo? No, to mi ještě dostalo mě do zápeček, čiže já jsem celkom v pohodě. Počkej, já jsem tím měl spíš fightovat s tím a tím. No, tak toto už, ne! Toto už je o jinom. Ne! A zombík po tebe, mám kamaráda. Bam, máš ho. No, tak on tě zabije. Kurňa, já přes ten meč nevidím. To byla iba návnada. Ty zabiješ, ty kráso. Vážně, kolik máš těch den damage? Jedno HPčko mi zostalo. Jo, tak. Ha! Pojď ale už. Ty si. Mě išlo zjesť Cheetos. Mi to furt nejde sníst, tak na, teď máš. Zkusíme to sváně, jo? Bude to fungovat? Nice. Prejde, no. Oj. Proč to nefunguje, lidi? Jakože nerobí to nic, no. Pozri. Ještě to zabije mě, boha, to si děláš fakt legraci. No tak,
Jako, ja som spokojný s týmto. Ježiš, dáme nahoře, ty chujar. Oh! Odletiel? Nie, tu som. Za tebou. Ja už nemám náboje! Creeper, bum. Bože můj. Hej, musím říct, že docela zajímavý věci to přidávají. Já jsem dostal momu od Simona, moma, Ali, Beard. OK. Jako já tu mám ještě další ty sword, jako než mi to nezabralo. Ale, čo je to za sword? Ty neříkej, proč mě to zabije? Nevím, mě to prostě nič neuberá. Máš nějaký dobrý armor asi, no. To je to fakt divný, jako. Buď, alebo som mal ešte dobrý potion, ktorý ma zachránil. Jo, to je taky pravda, no a ja to hlavne nemôžu vôbec vypiť, ja neviem proč. No, ani mne to nejde niekedy. A až teď to jde. A, tak. Dáme další gol. A teď to nejde, teď to nejde zase. A no tak, no, tak nic. Ok lidi, tak jakož toto asi je prostě jednoduchše konec zápasu. Prostě sorry, to prostě, ty máš ještě nějaký jablíčka? Já mám všetko. Aha, to jsem ani neměl. Zajímavé. No, takže asi tak. Doufám, že vám líbilo, pokud to like, ty lucky blocky nebyly špatný, ale viděli jsme jako, že ještě lepší, jo, ale nebyly špatný. Takže, já jsem vyhrál, body fire. No, prostě jsem byl fajn, protože vyhrál, takže jednoduše. Takže tak, uvidíme se někdy příště nějaký další lucky blocků a zase jo, tak jo, mějte se, čus. Čau, čau.